50. ročník tradičního cyklistického kritéria ulicemi Hradce Králové se opět po roce uskutečnil v Hradci Králové. Do východočeské metropole přilákal cyklisty nejen z tuzemska, ale také zahraničí. Je tady vlastně ta česká špička a máme tady týmy z Německa, Rakouska, Slovenska, Azerbajdžánu, Kazachstánu, Bulharska, Turecka, Izraele, takže ta škála je tady opravdu pestrá a ty závodníci, kteří tady startují, už opravdu dosahují nějaké slušné výkonnostní úrovně. Závodili děti, junioři, kadeti i handicapovaní a také hobby závodníci. Do cyklistického závodu se zapojili i ženy. Nejsem tady poprvé, loni jsem to jela poprvé. Letos to zkrátili o 5 minut, jelo se vlastně 35 minut plus jedno kolo. Já jsem závodila v kategorii ženy a bohužel byla jsem tady jako jediná, takže první místo, no, ale i tak jsem spokojená. 50. velká cena města Hradce Králové patří vůbec mezi nejstarší cyklistické závody v České republice.